Ahoj, dnes máme 138. den výzvy Brava Fit 369 dní, kdy každý den přidáváme jedno opakování navíc a já dnes mám dělat 138 zkracovaček. Jenže jsem se inspiroval včerejším videem, kdy jsem na začátku použil kolečko a nápad byl na světě. Udělat dnes 138 opakování cviku na břicho s kolečkem. Tento cvik do výzvy už nezahrnu, poněvadž jedno opakování tohoto cviku je poměrně dlouhé oproti zkracovačkám i oproti klikům a tak ve zrychlené podobě, aby se vešlo do minuty, se mi vůbec nelíbí. Ale břicho jen perfektně pálí, tak jsem zvědav, zda zítra vstanu z postele. A když se mi to povede, tak zítra opět zde pokračujeme. Mějte hezký den a napište mi, zda jste kolečko někdy používali a jak vám sedne.